Nazdar, tak úvodem, přátelé, jdu zase na houby, ale tentokrát jdu zbrojený. Aby mě houby neslíkly, tak podívej se, lidi chodí na houby s košíčkem, my chodíme ty vole s károu a s povozem, tak jenom pro prdel, jestli ta kára bude plná, ty vole. Jo. Dneska už nic neslíkalo. Dneska už to máme tady naložený, víš to? Tak dneska už nic neslíkalo, přátelé. Tak zase je kolem 6. večer. To prská kárka. No a my půjdeme pomalučku domů. My loviči hub. No, vlastně jsem fungoval jako prase na lanýže. Koukám, malý moment, je to náhražka nebo houba. Náhražka či houba. A ono je to houba, ty vole. Hele. Mě ti někam pustit, takže jdeme pokračovat. No, jelikož už je podvečer, tak půjdem taky pomalu přátelé domů. Takže, vidíte, dneska už jsem byl vyzbrojen lodnou, šárka ji tahne, aby jsem zbrojený lodnou. No, co s nimi budeme dělat, přátelé, klasicky sušit, ono se tohle ztratí. Jo, co se u nás to suší nahoře, na půdě, takže je to do pohody. Houba se neztratí, oni vždycky rostou ob jeden rok, takže takhle se letos se podařilo se naškrkat si houbu, takže nějaká houba bude ještě na další leta, prostě se taky trošku nejme. Ono to, u nás je to taky jako zábava. Jo, já to vezmu rekreačně vycházku ven, ono teď přátelé, já se vám podívám, kolik je hodin. Malý moment, protože jsme docela dneska, vidíte, my v šeru. A ono je, jo, SMS-ku musím vyndat, abych si jenom nemyslel bují co. Se podíváte, hledajte se, kolik je. Jo, takže pomočku půjdeme domů, máme s mojí rychlosti ještě domů tak hoďku, takže se vrátíme určitě domů za tmy. No a já ještě pro vás připravu video, který někomu bude takový cringe, ale ono se to stalo úředním cringem. A můžu vám říct jednu věc, že mě to zarazilo a trošku napovím. Jiný kvůli tomu teď dělají všechno možné. Leta, deset, na to čekají a musí postupovat různé zákroky. Přátelé, ono se mi to stalo úředním jedním razítkem. O čem to je, tak to se rozvíte v dalším videu, ty budu připravovat. Určitě a teďkom, přátelé, to bude opravdu úžasný. Tady vidíte uchylárnu, jo? Hledám houby s baterkou už, jo, ty vole. Jsme šli po cestě, tak protože už jaký hovno vidět, jsem také přisvícenej. Tak jsme jako si to snažili si to jako přisvítit. A opravdu jako přátelé jít tohle se, tak říkám, hele, to je asi houba. Tak to vezmu a tam ho takhle přisvítím s baterkou. A já vám něco řeknu, já něco ještě vidím. Ale to už, jestli to náhražka nebo originál, ale to už mi šárka zabije. Krásná. Máš? Mám. Tak. Jo. Takže vidíte sami, jak to někdy vypadá i noční hledání. Jo. Ale to je ještě malý hardcore, co se na tom kanále vyskytne. No, buch. Bububu. No, kolik to sype? Ukážu. Malý moment. Hele. Ty si neřekl, viď? Tak. My se jdeme dál, doufám, že se taky dostaneme domů, ty vole. Hmm.
Šárka se mi vrací zpátky s houbama, tak já se vám na ní trošku posvítím, abyste viděli, co to přineslo. Vidíš něco? Nevidíš? Teď? Vidíte tam něco? Nevidíte? Hajde, teď? Vidíš to, jak se sbírají houby po noci? Nevím, co ti tady k smíchu. To je vážná věc. Ale tu teda hodu dobře zajímavý, to je šinko na podlohy, ta houby baterkou. Jenom Ševčík 7 ve 6 strašný vlase, vole. Bral si rekondiční vycházku, ty vole. A straší ještě vlase. Strašidlo kuňovické. Vole. Koukám, jestli tu něco nenajdu, víš? Vidíš něco? Jo, chlapci, takhle se hle to hledá. Tak právě jsem ten level povýšil. Víte? Tady hledám. Povýšil jsem level na hledání hlubky, vole. Ne, to už je uchylný. Myslím, že dostat domů, kamarádi. A začíná být pokročilá tma, ale hledajte se, na druhou stranu tady máme paní Kolmovou, kde paseš? Tady. Vidíte jí? Tady paní Kolmová. Tady máte hodiny, tady máte mě. Blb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 l
amuletu, amuletu. Tak, my jdeme takhle, dvě strašidla, v lesem, jo? Někdo nás pozná, tak se lekne. Strašidla, strašně. Drahý pane, trávaní, víte, co je rádování? Rádování, to je pání, které spánek nevyhání. A jestli jsi se bál, že jsem se v lese ztratil, tak jsem se neztratil, přátelé. Půjdu se za chviličku vykoupat, odmaskovat a, jak jsem říkal, příští video bude něco s něčím souviset. Ale nech se překvapit. Kuk, to je udělala schválně, abych se já líbila. Čau, to byla nápověda o tom, co se stalo. A další videa budou fakt cringe, ale na základě toho, jak u nás funguje naše republika. Tak se zatím mějte a já se s vámi naučím. Pa!